Máme za sebou velmi bolestivý Before the Clash a jelo se Habibi versus Veronika Zajicová a pak Pepa Zajíček Olomoučák versus Adam Langley Lobotomizák. Nebo jak to mám nazvat? Prostě, hele, pojďme se podívat na Sterdowny a zároveň s tím si to okomentujeme. Jinak zdravím všechny do chatu a to jak tady na Twitchi, tak i na YouTube. Čeká nás první Sterdown mezi Veronikou Zajicovou a Naďou Habibi a začneme právě tímto, takže Verčo, Naďo, pojďte na váš první stardown. Habibi versus Verča. Verča neskutečně nesympatický člověk. Veronika Zajícová a její papínek dneska předvedli fakt to, co v rámci toho, co se všecko dá popřít. To bylo hrozný, včetně toho, že Veronika je. Obouračce, milion těžkých operací, ale chodí trénovat a teď ji operovali znovu šroub skrz celou nohu a já nevím, co všecko, ale ty, o ty negace. A ty jsi chtěla to a všichni to říkali a já jsem to slyšela. Ne, nechtěla. A ty jsi domlouvala tamto. Ne, nedomlouvala. Furt něco, ty furt něco. Haby oproti tomu, hele, celkem v pohodě, příjemná, vyrovnaná. Na konci jsme zjistili, že je tunisanka, myslím, a že je zvyklá na to, že chlap za ní všechno platí, takže jako proč ne, ale teda utažený šrouby u Veroniky mě docela rozkopaly. Jo, Veronika, to bylo hrozný, to bylo strašný to poslouchat. Ale tady jednoznačně držím Habiby palce, protože to, co tam předváděla Veronika, výrazově na pohled emočně, co se týká mimikry, mimikér, mi, mimikér, ne mimiker, co se týká mimiky, tak to bylo prostě šílený. To, na to se nechceš koukat. Ta holka je arrogantní, protivná, já nevím co všecko. A víceméně cokoliv, kdokoliv, co o ní řekl, tak to znegovala. Ale řeknu jednu věc já k tomu. Veronika by strašně ráda chtěla do UFC, ale courá se po amatérských zápasech, pár profi zápasů měla a ty nedopadly úplně slavně. Holka zlatá takovýhle lidi do UFC fakt neberou. Co se týká Habiby, ale relativně normální holka, které ale fakt při tom, při tom gala večeru bude držet palce, protože hej, Veronice snad nemůže nikdo normální palce držet. To je tak arrogantní a namyšlená pi... mm, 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 holka, že mě z toho normálně fakt regulárně špatně. A ve finále, jako třeba co lidi volali, tak ji tam ani nikdo moc nefandil a já asi bude oblíbená tak moc jako čokl na výstavě koček, jo. je jste vysoká. Jmenuji. Já doufám, že i Habib by tohle z toho z té tváře vyvážil. Jo, no, díky, díky, že to je zpátky Fakt v to na kraj. doufám, fakt v to doufám. Na boh, díky. A Pepa Zajíček a Adam Langley. Pojďte, vysoká. Jdeme dneska v klidu. Dneska v klidu, dneska v klidu. Dneska v klidu. V... Hele. Pepa Zajíček, Olomoučák, celou dobu v klídečku, pijánko a tady tenhle ten clown celou dobu do Pepy jel Adam Langley, ale alias teda Adam Langley, celou dobu do něho jel, celou dobu se zajímalo o jeho rozmnožovací orgán, takže si tady říkáme s četem, že jako Adam asi bude trošičku na kluky, ale stydí se to přiznat. Uh, celou dobu si hrál Adam na šílený odrsňák hej, ten styl mluvení je všecko, víš, ne? A pak tam zavolal, pak tam zavolal Samir při návštěvě, nebo při návštěvě, při uh, telefonátech veřejnosti zavolal Samir a Adam byl najednou takhle sražený, úplně marný, úplně v prčicích prostě. Uh, tady, tady je to zase jako celkem jasný, jo, já fandím Pepovi, protože hej, ten barec tam předvedl prostě totální čilíček, spíš to vypadalo, že tam možná i usne, protože v tu chvilku, kdy mluvila Zajícová, tak to se fakt nedalo, to prostě jeli pohádky úplně jak urvaný, tak u toho usneš, je to celkem logický. A pak si tady mlel, uh, já nevím, jak moc to bude Netákovi stříhat dobře, ale to je jeho problém, ne můj, pak si tady jel a s... uh, Adámek, Langley, Langley a to se nedalo poslouchat taky, tyjo. Že on tam chudák seděl tak jako... A nám mm, mm, celou dobu nemohl pochopit, že když mu uh, říkal Pepa, že mu oddělí hlavu od těla, tak to bude v ringu a ne někde na biforu a podobně. Takže jako celkově prostě neskutečná hlína. Jako dole pod videem máte odkaz, můžete se podívat na celý uh, tenhle bifor, já osobně to nedoporučuju, protože mám pocit, že každému, kdo tady byl v chatu, 130 lidí plus minus, to prostě nějakým způsobem psychicky ublížilo a sešrotovalo ho to, ale já nechápu, já nechápu tyjo, toho Adama. Mimochodem Adam tam naběhl samozřejmě s blátem, rozumíme si, kerosín, jo, a vykládal jak je potom najete, jak je vyčilovaný, jak si dal i tady na biforek, úplně to prostě nepochopíš, jo. Já hlavně nepochopím jednu věc, kde máš nějaký, jako nějaký kodex, nějakou etiku, aby spropagoval hej, tři kila bláta za nevím za kolik, to už je mě jedno. Máme tady produkt, který jsme vychytali, to je boží bláto, to je skvělý kerosín, to je prostě... Hej, ty, co to je za blbost, jo? To je prostě absolutně... Hele, tenhle ten člověk, tenhle ten je pro mě totálně bezcená konina, která hraje machrá přesně do ty doby, než zavolá někdo jiný, pak se srazí a uch, hotovo. Hotovo prostě. Takže, hej, palce držíme Olomoučákovi a dal bych to asi neřešil. A čekám tady nějaký čiky briky teďka. Já jsem o těch zápasech. Ale no, nikdy jsem s ní nechtěla zápas. No, okay, díky. Dnešní stérna to bylo. Jo, je proti němu macek solidní, no. Pokud se, pokud se eh, Pepa nevytaví, někde nějakým zbytečným běháním za tímhletím koštětem, tak si myslím, že to Pepa má absolutně v kapse. Jo. Více v můžete se vrátí na bok a děkuji přátelé i vám za sledování třetí... Lesy taky díky, obecně to bylo jako hodně bolestivý, obecně to bylo hodně bolestivý a hodně nepříjemný, ale na druhé straně, jako co čekat od kleše. Kleš desítka má být poslední. Samozřejmě, že kleš desítka poslední nebude, i když já bych jako možná svým způsobem i ocenil, kdyby byl poslední, protože mě to přijde, že hele, pík kleše byl někde 6-7. Pík kleše byl někde 6-7. 8, 9, úplně marnost, úplně strašně špatný. A desítka, hele, desítka mně přijde, že nemohli na ten fiktivní konec vybrat z větší, z té větší poloviny nic nudnějšího. Bude tam pár zajímavých zápasů, to absolutně bez diskuze, těším se na profi zápasy, zápasy a podobně a pak tam bude takový kýbl hnoje, jako je Adam Langley. Jako sorry, na to se fakt těšit nemůžeš. Tam jediný, co můžeš, tak prostě Pepovi drže palce, aby ho rozbřinkal tak, že se Adamovi rozsvítí v majáku a že mu ta hlava zase, zase, začne fungovat, protože třeba sranda byla při telefonátech, jo. Tam dostával Adam šílenou bídu od všech diváků. Včetně toho Samira, před kterým se Adam připosrazil. Hej. Jako no offense, no offense, nechci být nějak protivnej, nechci tady řešit, že je to tak a tak, nebo že Clash je celkově garbage, on taky řekl, že Clash celkově garbage je, jo, ale <coughs> mělo to být nějaký, jak to říct, vyrovnávání, rozepří mezi influencerama a víceméně je to v tom, že Adam s Pepou neměli žádný spor. Adam dal výzvu na TikTok, že hledá soupeře, nebo na Instagram, nebo kam. Pepa mu na to odpověděl, Kleš na to zareagoval, Pepa mu udělal pár crazy videí, Adam mu udělal pár crazy videí a víceméně jediný, s čím se do něho Adam za celý tohleto vysílání, teďkom za celý ten before, dokázal navážet, bylo to, že se uh, Pepovi nestopoří orgán pro vykonávání množícího aktu, orgán konkrétně, ne nějaký tykadlo v hlavě, ale tikadlo mezi nohama. Jo? To bylo jediné, co zvládl. Byl hrozně drsný přesně do té doby, než zavolal Samir. Pak byl drsný jak hladká mouka, pěkně utapovaná, rozumíš? Co na to říct, jo? Jako toto není kleš, jak si ho asi každý představoval. Nějaký vyrovnávání HD, nějaký rovnání účtu, jo? Je to buď to o těžkým bizáru a o divných výhruškách, nebo je to prostě o tom, že si tam borci jdou vidělat, což tam Adam Langley několikrát zdůraznil. Já se nebudu prát za u, na ulici, protože za to nemám cash. Já to, bla, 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 a to a tamto. Jo, chápeme se. Dej, to je přece úplná blbost, jo, celkově. Deš do klaše jenom proto, aby si zviděl prachy. No tak pak to ale postará to Clash of the Stars, to vyrovnávání těch účtů. A nevím, no, osobně, osobně fakt řeknu, že bych byl docela rád kdyby Clash opravdu skončil tou desítkou a Bůh to se přetavil v něco úplně jiného zajímavějšího, anebo to dali dohromady tak, aby to bylo tak zajímavý, jako kolem šestky, sedmičky, kdy fakt byly beforey crazy, na zasmání, teď jsou beforey nudný, nebo jaký z toho dopláče. Jo, jedno nebo druhý. Ale předtím byly ty beforey fakt úplně o něčem jiným, byly víc na zasmání, byly víc takový jako Měli takový jako jiný drive, náboj, jo, teďkom tam posloucháš namyšlenou zajicovou, která ti vysvětluje, jak ona je ta nejlepší a jinak ona neudělala nikdy nic špatně, prostě expertka v popírání a zároveň s tím expertka v pohádkách. Pak posloucháš někoho, jako je Adam Langley, který je expert doslova se jméne v shit -talku. Úplně, úplně prostě voníčem, jo. Jenomže, kdyby to bylo vtipný od toho Adama, ale on tam desetkrát zopakuje, tobě nestojí, tobě nestojí, tobě, hej, všichni to už pochopili, Adame, všichni to už pochopili, co si chtěl říct, tak není potřeba to opakovat. Ale možná je, že jediný Adam to sám nepochopil, o čem mluví, tak si to furt musel opakovat. Já k tomu nemám víc co říct, jako fakt musím nechat, že další a další bifory a horší a horší. Strašně se těším na bifor, kde bude Cverná, jo, Baba Jaga, kde bude Randys, kde bude Sandro a podobně. Těším se na tyhle ty before, ale toto to mě přišlo jako vyloženě, vyloženě ztracený, promeškaný čas. Mějte se krásně. Čus.